nových příslušníků Moravskoslezského hasičstva a předání medailí za věrnost. Zvláště mezi námi vítám starostu města Bruntálu, pana inženýra Petra Ryse, ředitele Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje, plukovníka inženýra Zdeňka Nitru. Je mi opravdu velkou ctí, že mohu dnes promluvit a být tady s vámi, když část vašich členů bude skládat přísahu a druhá část dostane medaile za věrnost. Věřte, že pro mě jako pro občana je to velký okamžik, protože setkat se s lidmi, kteří dostávají medaile za věrnost, je opravdu velký zážitek. Mají něco odpracováno, odvedli kus poctivé práce. Ta medaile není jenom za to, že toho sboru vydrželi, ale že opravdu odváděli za těch 10, případně 20 let velice kvalitní a poctivou práci. Za to jim patří můj a nejenom můj, ale náš dík. Ti noví příslušníci, kteří nastoupili v průběhu loňského roku, mají svoji budoucnost u sboru před sebou. Já věřím tomu a jsem velice rád tomu počtu, že i v současné nelehké situaci věřím teda a doufám, že i oni věří ve světlou budoucnost v rámci Hasičského záchranného sboru. Jsem rád, že si zvolili tohleto povolání, protože není to jednoduché, ale všichni jsme si to zvolili, co jsme tady v těch modrých uniformách, že chceme pomáhat občanům v jejich tísnivých situacích, když se dostanou do problémů, bez ohledu na to, jestli zrovna nám se to hodí, jestli máme volno nebo jsme v práci. To je náš základní účel, náš cíl. Já jim přeji do jejich povolání hodně úspěchu, aby splnilo to jejich povolání to, s čím k nám nastupovali, a věřím tomu, že za nějakých 10-20 let se s nimi potkám nebo někdo na mém místě v té druhé části, to znamená, že budeme moci ocenit jejich kvalitní práci ve prospěch všech občanů našeho Moravskoslezského kraje. Děkuji. Příslušníkem se v souladu s tímto zákonem může stát občan České republiky starší 18 let, který dosahuje požadovaného vzdělání, je bez úhony a splní náročné zdravotní a osobní předpoklady. Velte k slavnostnímu slibu. Jednotky, pozor! Slibuji na svou čest a svědomí, že při výkonu služby budu nestranný a budu důsledně dodržovat právní a služební předpisy, plnit rozkazy svých nadřízených a nikdy nezneužiji svého služebního postavení. Budu se vždy a všude chovat tak, abych svým jednáním neohrozil dobrou pověst bezpečnostního sboru. Služební povinnosti budu plnit řádně a svědomitě a nebudu váhat při ochraně zájmu České republiky nasadit i vlastní život. Tak slibujeme. Tak slibujeme! A nyní přistoupíme k předání medailí za věrnost 2. a 3. stupně.
Tyto medaile oceňují příkladné plnění služebních povinností ve spojení s dobou trvání služebního poměru, a to v délce 20 let u medaile 2. stupně a 10 let u medaile 3. stupně. Tyto medaile předá ředitel Hasičského záchranného sboru, plukovník inženýr Zdeněk Nitra. Veltek předání medailí. Jednotky, pozor! Příslušníci k ocenění na mou úroveň zleva. Vystupte! Medaili za věrnost 3. stupně dostává major inženýr Marian Mrozek, velitel stanice Karviná. Medaili za věrnost 2. stupně dostává podpraporčík Jiří Rudka, hasič technik strojní služby. Medaili za věrnost 3. stupně dostává na strážmistr Jiří Oddrášek, hasič strojník. Medaili za věrnost 3. stupně dostává na strážmistr Radim Juřena, hasič. Medaili za věrnost 2. stupně dostává podporučík Radovan Papák, velitel čety. Medaili za věrnost 2. stupně dostává nadpraporčík Michal Krejčiřík, oddělení prevence územního odboru Bruntál. Prosím starostu města Bruntálu pana inženýra Petra Ryse a ředitele Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje plukovníka inženýra Zdeňka Nitru o závěrečná slova. Dámy a pánové, slavnostní okamžiky máme za sebou a ocenění i nově přísahající příslušníci HZS mají běžnou směnu a běžný program před sebou. Dnešní slavnostní den bych jim chtěl popřát, ať si i zbytek dne užijí a v další práci se jim skutečně daří. Hezký den. Chci poděkovat panu starostovi a městu Bruntál za vytvoření podmínek pro tento slavnostní akt a všechny občany, kteří se tady shromáždili, chci pozvat naší technice, aby se seznámili s tím, jakými technickými prostředky máme možnost zasahovat. Kašle.